Se vidím dovnitř. Ahoj. Objevili jsme jednu takovou tajnou, ukrytou, moderní saunu. Daleko od města, daleko od civilizace v přírodě. Tak se pojďte s náma podívat, co to je. A jestli se nám bude líbit, hodíme vám semka prostě tip. A to musíte zažít. A my jsme se dostali na místo, musíme jít nějakých 10 až 15 minut pěšky. V tuhle chvíli přes pole. Ale budu věřit, že o to lepší ten zážitek potom bude. Tak už se blížíme, máme na dohled. Schválně vám hodím do článku dolů odkaz na iDnes, kde o tady téhle stavbě, protože to je celkem nové, to má jenom několik měsíců a co je to postavené, vyšel i krásný článek, je to nějaká modulární stavba, kterou si můžete klidně koupit jako k sobě na zahradu a nebo jednoduše převést a rozmontovat. Takže myslím, že i zajímavý tip, však uvidíte ještě dál. A cesta lemována trnkami alias švestkami pro české sledující nebo české odběratele. Trnka rovná se švestka, kdybyste náhodou nevěděli. Takže taková modulární stavba. Krásně vidím dovnitř, jak tam hoří kamínka, dívejte se. Tak, to je paráda. Velká paráda. Kádička, dřevo, převlékárna, lehátka, to je pecka. A dokonce tady mají pantofličky, takže to nemá chybu. Kdybyste si chtěli opít špekáčky, tak je tu varianta a pojďte se podívat na ten výhled. Tak po prvním kole, nevím, jestli je vidět, jak se odpařuje teplo, tak úplná paráda. Naprostý ticho, naprostý klid. Teď si dáme nějaké občerstvení. Zdravá strava. Musí být. Pojďte se schválně podívat, jak to vypadá. Takhle v sauně proskleněné nebo prosvětlené díry. Takže vám jde krásně světlo dovnitř. Tady kamínka. No, nemá to chybu. Nemá to chybu. A když vylezete, tak je tady aj káť na koupání. A ještě se podívejte do převlékárny, odpusťte bordel. Ten je nepodstatný, ale je tady nějaké pokyny. A důležité je tady odkaz na Instagram a web od Budka. Výborné, musíme určitě označit a hledejte pod videem. Takže kdybyste se chtěli semka vydat, tak mrkněte na web, bude v popisku videa. Určitě vemte sebou dobré boty, ve kterých půjdete, protože se půjde kousek přes pole, nedá se sem dojet autem, tak je dobré s tím počítat. Vemte si ručník, vemte si to, co je potřeba, vemte si nějaké pití a hlavně si pak pojďte užít to, jak to tady vypadá, protože tohle je prostě nádhera, nádhera, nádhera. Jinak celá sauna stojí normálně asi na zemních vrutech, na patkách. Jsem tady domluvený s majitelem, že mi pošle k tomu nějaký link, takže hodím ho taky do popisu. Ať vidíte. A jako ta jednoduchost je prostě je super. 2x2 metry nebo kolik postavíte na patky a máte to de facto na jakýmkoliv místě, i v takovém svahu, ve kterém jsme tady. Jo, vidíte, že ta zemní nerovnost je celkem slušná a můžete se saunovat podle své libosti. Takže určitě doporučuji a tady si na tomto místě konkrétně můžete užívat i takovýhle západ slunce. Jak je to kousek od obce Sehradice, ale to uvidíte v tom webu. A je tady tak komunitně nastavená platba, to znamená, platíte buď hotovosti nebo přes QR kód, kolik asi chcete. A záleží na vás, jak se vám tady moc líbilo. My jsme tady mega spokojení, takže určitě tady nejsem naposledy a velice rád se semka podívám. A určitě doporučuji, že když vy budete se někde tady motat, ať už s autem nebo bez auta, tady v této lokalitě, 100% si zajeďte někdy v podvečer, tak jak jsme my a nemá to chybu. Shodli jsme se, že to je ideální ukončení pracovního týdne, tak jak si ho asi člověk může jenom přát. Tak pojďte se podívat, jak to tady vypadá, když se proletíme okolo sauny a samotného místa dronem. A hlavně, když se rozhodnete, že byste se semka chtěli vydat, tak nezapomeňte, je potřeba se zarezervovat, je to potřeba udělat na webu, je to potřeba udělat na linku, který jsem vám hodil do popisu a doufám, že si to užijete stejně jako my a za nás to byl opravdu super zážitek.
Jestli se vám video líbilo, líbily se vám tipy nebo přišel vám tento tip zajímavý, budu moc rád, když nám dáte odběr, protože to je to, co nás baví a to, co nás posouvá směrem dopředu. A díky tomu, že vidím, že ty videa prostě u vás mají úspěch a že vás baví, tak se snažíme a snažím se vyhledávat tyto podobné aktivity, podobné skryté perly, jak bych pojmenoval tady tuto budku. A díky za sledování, mějte se krásně, dejte odběr, dejte like a když tak sdílejte, protože tohle prostě místo nesmí zůstat neobjeveno pro vás, kamarády, karavanisty a cestovatelé.